Pavle, jak byste zhodnotil tento přípravný zápas? No tak já si myslím, že třeba první třetina měla docela dobrou úroveň, ve druhé třetině jsme měli nějaký taktický pokyny dodržovat, takže ta úroveň šla trošku dolů a ve třetí jsme dostali vlastně za úkol napadat, takže si myslím, že ta úroveň celkově toho utkání byla docela slušná. Co bylo účelem této přípravy? No jak říkám, vychytat nějaké taktické věci. Rozebírali jsme naši hru u videa a ta hra není úplně ideální, jsou tam nějaké chyby a ten zápas právě měl odstranit. Týmy byly nějak specificky rozděleny, nebo šlo o náhodu? No tak vlastně byly to, jsme nějak poskládaný do line, takže to byly, vlastně v jednom týmu byly tři liney a v druhém byly tři liney a plus doplněný o juniory. Zkoušeli jste taktické signály, pocítili jste zlepšení? No tak to pocítíme v zápase, že jo, teď jsme to nacvičili a doufám, že jsme to nacvičili dobře a uvidíme v sobotu, jestli jsme to nacvičili dobře. Proběhly nějaké sázky na vítěze? No, proběhla tam sázka, že který tým prohraje, tak bude zítra platit pohoštění, no, takže. Bílí nakonec vyhráli, v čem byli lepší? Tak já si myslím, že byli šťastnější, my se podařili vyrovnat z té poslední minutě, dali jsme dva góly a ty nájezdy, to už je loterie. Tak děkuji za rozhovor.